Máš pocit ale, že je to prostřeno třeba taky něčím zvedlo tu laťku vaření tady, nebo vůbec? Nebo snížilo. Nebo snížilo. Je to vážně myšlení ta otázka? Jako jo? Nelákalo tě teda někdy, jako, abys ty byl tím kuchařem? Nechtěl si někdy? Maximálně na kameře. Ne, nelákalo. Ne. Já zase jako neoslavuju jako retro proto, aby to bylo retro, ale baví mě, když někdo tu tradici posune do jako dnešní doby.